Ahoj přátelé a kamarádi, já zdravím veškeré pařanstvo, které se rozhodlo podívat se na můj kanál. Já doufám, že už vám všem leze bramborový salát z uší a řízek nechcete vidět ještě nějakou notnou dobu, protože pořád stále ještě máme víceméně mezi svátkama před koncem roku a jak jste si asi všimli taky, tak já jsem na svém kanále zvonil, tak abychom měli čas všichni tak nějak pro sebe a zároveň pro naše blízký, takže doufám, že jste toho náležitě využili a vítám vás teda konečně i u dalšího dílu tohodle toho průchodu za Japonskou ve hře Victoria 3 a jdeme na to postupně. Tady máme nějaký věci a jo, máme ještě expedici, jo. OK. Western Frontiers, slightly delayed, to nevadí. No, i když, ale 5% prestiže nahoru by taky nebylo úplně marný. Na 5 let. Zajímavé, jak my jsme dali, ještě jsme docela daleko, medium peril. A must be careful, tak já dám radši progress, aby jsme byli mnohem dál a budu doufat, že tam ten peril půjde dolů. A já jsem teda říkal, že... Proč mám jenom 244? Neměl jsem náhodou víc? To je trochu zvláštní. Já mám pocit, že jsem měl mnohem víc construction. Ale je pravda, že ve hře se objevily nějaký peče zase, takže jestli to třeba náhodou vývojáři nezměnili, anebo jestli jsem si nenáčetl omylem blbou hru. Já tady mám nějakou Skandinávii ještě, ale vypadá to, že ne. Let's play Japan. 1904. Nic jiného tady není, tak buď se to nějak zase přerozdělilo, rozbilo, nevím. Protože jsem si celkem jistý, že jsem měl i plný zásoby peněz. Že tady pravděpodobně došlo buď k nějakému vymazání cloudu. A nebo nevím. Protože k peči došlo v tom mezidobí, takže já teďka nevím právě, jestli nedošlo k nějakým změnám. Jestli jo, tak se omlouvám, já se potom po záznamu podívám každopádně na ten předchozí díl, protože přece jenom je to, já nevím, skoro 14 dní, co jsem naposledy natáčel Victoria 3, takže tam možná došlo k nějakým mojí mýlce, ale mě to datum si myslím, že sedí, akorát mi nesedí ten construction. Já vím, že jsem měl přes 300 nebo kolem 300, takže tam si myslím, že to je trochu zvláštní. A vzhledem k tomu, že se mi pořád staví baraksy, tak je to trochu divný, protože já si pamatuju, moc dobře si pamatuju, že když jsem končil tu předchozí hru, tak jsem si připravoval armádu na Rusko. Ještě jedna věc mě možná napadá, že jsem zapomněl tu hru uložit, ale to mi připadá, že je blbost, že jsem tu hru fakt ukládal. Takže tady to vypadá, že ta hra nějak narollbackovala zpátky, že prostě se to... buď tam byla corruption nějaká v tom saveu, takže se to vrátilo zpátky, anebo nevím. Takže v tomhle směru bohužel, jo, je to určitě, já jsem měl víc lodí. Tady nás to narollbackovalo bohužel zpátky. Tak to je škoda, no. Tak nicméně víme, co máme dělat, nebo co chceme dělat, že jo, takže to zas až tak nic děsivýho není. Mně se staví porty, jo, to je přesně ono, mně se staví porty, protože já jsem chtěl mít určitě větší flotilu. Která nevím, kolik přidává, jestli porty vůbec, že to přidává Naval Base, já jsem nepřidával Naval Base. Rubber to asi nemám, opium nemáme vlastně. Se musím zorientovat právě, co všechno mám, co nemám. Maličký problém samozřejmě. Máme nedostatek teda uhlí velký, to je asi ta největší potíž. Co se týče tý životní úrovně, tak nejvíc platí za oblečení a groceries. To není tak hrozný, koul se nám tady asi dělá někde, jasně. Takže já vzhledem k tomu, že vydělávám, pořád jsem v plusu, tak postavím ještě teda construction sektory. To je možná ten problém,
Právě ten rozdíl, že jo? 3 a 3. Ten rozdíl oproti minulé, že právě tam je teďka rozdíl v tom, takže se tím musíme trošičku prohrabat zase. A bureaucratic shortfall. Jo, já tady dělám education access a law enforcement. Zároveň home affairs až takhle. OK, tak to bude chtít hodně byrokracie. Tak to se nedivím, že se tady objevil shortfall. Tak to fakt nevím, jak daleko mě to teda hodilo v té hře. To se přiznám, že je dost nepříjemný. Tak to se omlouvám, že se tohle to stalo. A i další věci, jako tohle, určitě jsem měl publicly traded. Hledáme publicly traded, tato taky. Já už to asi naházím všechno publicly traded, protože vám to zvýší množství těch obchodníků. A dokonce i teda výdělek masivně. Nevím, jestli jsem to zapomněl udělat, nebo jsem to prostě z nějakého důvodu aktivně neudělal. Rifles, asi bych začal vyrábět rifles. Všechny tady ty nejlepší věci, protože nám půjde o to vyzbrojit tu armádu pořádně. Muniční, jasně. Services, kolik máme services vlastně? Máme velký přebytek služeb, takže tam nepotřebujeme nic měnit pravděpodobně. Laborstone nám nevadí, protože my máme v rámci toho Japonska, my máme strašně moc vlastně k dispozici lidí. Takže určitě toho zavčasu musíme využít. Ale asi nemám úplně technologie, kterýma bych šel dál. Třeba tady nevím, proč nepoužívám tohle. Valve Engine, no jako... Víc laborers, no tohle úplně nepotřebuju, ale tady se to určitě možná vyplatí, ne? Ne, nevyplatí. Je možný, že se to vyplatilo tady. Aha, proto jsem to nedělal, protože nepotřebuju ty dělníky. Jasně. OK. Že tyhle ty zelený vlastně, ty jsou vždycky na počet dělníků. Ono se to zdánlivě zdá, že vám to substitution, že jo, dá víc peněz. Což je asi pravděpodobně možný, protože... Ušetříte ty dělníky, kterým platíte, ale zas na druhou stranu, když máte těch dělníků tolik, tak na té dani, kterou z toho potom ve výsledku sbíráte, tak si myslím, že vyděláte ve výsledku víc, než když si ušetříte takhle dělníky. A tady to samý, jako i tohle všechno může být publicly určitě traded. Zavčasu právě, protože potom publicly traded... Hlavně z toho máte potom progresivní daň. Já už teďka si nepamatuju, jestli progresivní daň máme nebo ne. Goods production. Coal minus. Že vyrábíte míň uhlí, jo. Tak to úplně nechcem, že jo, míň uhlí. Potřebujeme vyrábět víc uhlí, ne míň. A... Trade taky ne. Všechno to dáme teda publicly traded. Asi nebudu moc řešit ty rozdíly už. A tady téže. Nevím, jestli to nesouvisí s tím, že jsem třeba měnil nějaký zákony nebo něco a tím, jak mě to narollbackovalo zpátky, tak je to vlastně trošku změněný. Tady to asi měnit nebudu. Tam to mám schválně tutově přerozdělený právě tak, aby to vydělávalo. A oil rigs můžeme stavět, jo. Tak to je úplně super, že máme k dispozici ropu. Tak, profesionální armáda, 100, to je kolik, 140, to teda moc není, to bude chtít možná jako jaksi víc. Conscription centra jich sice je hodně, ale já se budu spolíhat spíš na tu profesionální armádu, protože s profesionální armádou uděláte mnohem větší zábavu. A tady bych to dal asi government run. Budu platit za byrokraty trošičku víc, ale
Jo, takhle to dáme. Tak, my jsme měli tohle. A... Dal já jsem je, nedal jsem je dopředu, takže první tam samozřejmě přesuneme ty construction sektory, aby se stavilo rychleji. Pak budu potřebovat, jo, tady možná bude změna. Tady už teda mám v řadě nějaký administrativní centra, takže tam já s tou byrokracií počítám, to je v pořádku. Se člověk musí teďka zorientovat fakt v tom, co tady se jako dá nebo nedá dělat. A tady asi bych nic neměnil. Jak jsme na tom s Trade Roads? Nemáme lodě. Nemáme lodě, ale já stavím porty, takže to by taky neměl být až takový problém potom. Ale asi bych uživil spoustu baraxů, teda v tom případě mám pocit. Já se podívám teda ještě spíš na balance, chybí teda coal. A tady je to asi jasný, že budu muset jako brutálně jako zapracovat na tom uhlí. 30, já teď nevím zase ale kolik vyrábí, že jo, jeden uhelný důl, sakryš. Kolik to je? Woods produce 425, no ale to mě spíš zajímá, kolik to vydělává za jeden level, že jo. To je ta věc, kterou vám to tady neřekne hra. Tady 85 per level, když jsem jich udělal teďka 30. Tak je to... 2500 zhruba. To by jako mohlo stačit, že jo. A papír tam jsem nastavil taky. Takže teďka nějaký groceries a textilky. Dáme to po pěti tady. Teď nevím, kde jsem stavil ty coal mines, ale mám pocit, že v Čubu. Tak dám do Kyushu ještě 5. A co chceme ještě? Aha, tady. A groceries. Kanto a Kansai. Takhle. Musíme to dohnat, je vidět, že opravdu mám k dispozici spoustu dělníků, který nic nedělají, takže tu industrializaci teďka musíme rapidně popohnat. A podíváme se ještě na univerzity. 12 univerzit si myslím, že v pohodě, že to stačí. Takže to je co se týče toho. A vidím, že můžu teda stavět i elektrárny už, ale tak nějak jsem si celkem jistý, že to k ničemu moc v tuhle chvíli nebude. Já ještě teda postavím další kasárna. Kansai Kyushu. Kde jich je nejvíc Kansai? Tak ještě tady teda 5. 10. Tak, tady 5, tady 5. Aby jsme byli aspoň třeba schopni konkurovat tomu Rusku maličko. A pak teda i Naval Base budu potřebovat. Protože 40 je málo, budu potřebovat 60. Takže takhle. Nevím, tady někde, že jo, byla... Tady? Jo. Ne, Shikoku. Shikoku Naval Base. Aha, už máme na maximum Naval Base. OK. No a mám pocit, že se asi trošičku, že bude asi trošičku horší to, že Trade Roads, jasně, Low Market Access, to je přesně ono. Jo. Takže tady vám postavíme jeden port, abyste neřvali. Tady taky. Jedeme dál, takhle. Jo, tady už je, dobrý. Patagonie, Zululand, jo, to je ta naše Afrika, Zululandu. A raz, dva, tři by měly stačit. No,
Na 4. A vidím, že to je trochu problém. Čubu bude asi velký problém, protože... Tady budeme se postavit railway, teda už železnici, protože tam stavím hodně budov teďka. V Kansei si myslím, že to je možná dost podobný problém, takže zkusíme takhle 4 v Kansei. Kyushu je masivní teda, tak to je s prominutím ser. Takhle. Sachalin, jasný. Radši 2, tam se časem něco možná bude stavět. Asi Libis. Takhle jeden portík. Tak, pauzuju. Toho bude teďka hodně. Bude to teďka maličko od času, než se to všechno postaví. Ty construction sektory se staví velmi rychle, takže tam by to neměl být problém. Já tím, že vydělávám hodně dukátů, teda dukátů, zlaťáků, peněz, tak si to můžu dovolit takhle teďka přenastavit, protože těch lidí skutečně mám hrozně moc. A na co jsem se chtěl podívat, je ještě zákony. Jestli jsem tady nezapomněl náhodou na nějaký zákony, který bych chtěl nebo měl prosadit. Exploitation per capita. No, já mám furt per capita, já bych potřeboval přejít na proporční taxu, ale nemám asi ve vládě trade unions. Mám trade unions. Ale my nemáme legitimitu. A to je ten... Jasně, to je problém. Já tam dám tohle. To souvisí určitě s tím pečem, že jinak by se to tady nestalo, takže skutečně to vidět, že asi tím pečem nás to vrátilo zpátky. Tak to bych nic neprosadil, tohle to je vlastně novinka, ale já mám pocit, že jsem tu novinku ukazoval ohledně tu legitimacy, že legitimita je teďka rozdělená takhle na 4-5 velkých kusů, nebo 3 stejně velký, pak jeden menší a pátý takový nejmenší od 90%. To se divím teda. No a chceme určitě proporční taxu, protože čím víc teďka máme těch obchodníků, že jo, který mají dividendu, tak tím víc vlastně z nich budeme vydělávat, takže to je zvláštní, že nám to takhle hra maličko znemožnila. Co se týče technologií, tak tam věřím, že jsme pořád docela dost pozadu. Vulkanizaci tady děláme na co? Textilky, baraxy, bicykly, OK, to možná doženeme a potom teda asi možná zapracovat na té military, protože tam mám asi trošku ještě deficit. Jinak society si myslím, že jsme na tom dobře, že tady v podstatě mám všechno, co jsem víceméně potřeboval a není tady teďka nic tak zásadního, spíš půjde o tu produkci tady v tom středu, protože tady jsou věci ohledně právě té ropy, kterou pak budeme muset masivně využívat. A já tady ještě nemám právě tyhle ty třeba steam powered treasure machine a tak dál, tyhle ty věci, které já potřebuju, protože ty využívají elektrárny a já v tuhle tu chvíli elektrárny vůbec k ničemu nevyužiju, takže... To je něco, co potřebuju. Tak, expedice. No. Ale nepotřebuju Minor Peril, tak doufejme, že se nestratili. Takže se ztratili a to nevíde. Teď jsou in grave danger, takže pravděpodobně selhají v té svý misi. Jinak to, že teďka začnu trochu prodělávat, je něco, co mi úplně nějak nevadí. Argentina defenzivní pakt, jo, chceš. No, to je něco nad čímž by se dalo možná i uvažovat. Genial, ale jaký mají diplomatický vztahy? Jsou v alianci s Peru a Bolívií. Jsou protektorát Ameriky. Aha. Tak asi jo. Bychom teda dali a 315, pořád si myslím, že si můžu dovolit ještě construction centry, sektory a... Asi takhle, jo, ale musím to... Že jsem tam postavil fakt spoustu budov, jsem tam nastavil, což jste si viděli.
Ale je to zkrátka potřeba, protože když to neudělám, tak opravdu budeme s těma budovama hrozně moc pozadu a já potřebuju teďka mnohem víc stavět i za cenu toho, že budu dost prodělávat. Protože když ve chvíli, kdy to doženu a projde mi proporční taxa, tak to všechno doženu potom, co se týče toho výdělku. Failed expedition, terrible shame, 10% prestiže a autority dolů. To je něco, co se mi úplně nelíbí, no, bohužel. Tak a jasně. Zlevnit teda taxu, takže maličko teda bohužel se musím vzdát taxi, ale dělám to kvůli tomu, aby to dobře dopadlo. Wonderful idea. Uf, naštěstí revoluce nedosáhne víc než stovky, takže je to v pohodě. No a už máme 390, to je lepší číslo. Tak, prodělávám 135k, to není nic příjemného, ale jestli se nepletu, tak ani neplatím nějak výrazný. A jo, vybírám docela dost daní. Těmhle dávám normální, tak to je v pohodě. A tak zásoby naštěstí máme nějaký, takže 18 milionů. To vydrží nějakou dobu, teď by bylo dobré, kdyby se, jo, už se staví administrativní centra. Tak to akorát vychází. A tím, že mám tu legitimitu tak vysokou teďka té vlády, tak vidíte, jak strašně rychle ta reforma vlastně probíhá. Tak, bohužel potřebuji, aby to proběhlo víc. Tady vidíte, jakým fofrem to jde, jo, že opravdu, já nevím, 2-3 měsíce a máme v podstatě hotovo. Místo těch původních tam bylo 180 dní, že jo, což je 9 měsíců. Kecám, kolik? 180 dní říkám, 6 měsíců, tak. To je polovina doby, že jo. Rubber možná časem pak budeme potřebovat i na suroviny, takže tam je to jasný. Maličkej shortfall mi teďka úplně nevadí, ten tak, výborně, tax waste mi v tuhle chvíli taky nějak neva. No a konečně máme teda proporční taxu. Takže z toho potom začneme mnohem líp vydělávat. Vidíte to, okamžitě to poskočilo o pár desítek tisíc, což je rozhodně fajn. A kolonizujeme dál, já si myslím, že jo, tady kolonizujeme nějakou drobnost, ale jinak asi nic moc. Tady. Že mohl bych založit kolonie další, ale nevím úplně. Nevím, jestli úplně jako to potřebuju. Tady máme. A proč ale teda nemůžu? Já můžu úplně v pohodě ještě tohle dělat. Ne, možná jsme ztratili interest nebo něco takového a tady teda pokračuje to dál, jo. Tyhle kolonie jsou důležitý, protože se pak dostanete časem k těm dobrým zdrojům, který potřebujete. Takže nedělám to kvůli tomu, že bych potřeboval lidi z těch kolonií, ale potřebuju ty zdroje, které tam jsou. V Africe to může být opium, může to být zlato, jinde samozřejmě kaučuk a tak podobně. Takže to je rozhodně důležitá věc. Tak a jestli se nepletu, mě už se dostavili porty, jo. Takže máme nový konvoje, což je super. Já se podívám, co bychom mohli třeba postrádat. Tady asi nic moc zajímavého. A oblečení. Máme tady někde v oblečení. Jsou teďka ty doly. Jo, tady jsou ty textilky, takže tohle se spraví. Tak na to bychom se podívali později. Nicméně jako konvoju potřebujete stejně trošičku víc, než spotřebováváte, kvůli tomu, že kdybyste šli do války, tak ty konvoje potom používáte v té válce. Takže to je docela důležitý. Insufficient taxation Tohoku. A Tohoku je tady. A proč teda tady teď nevybírám daně? Jo, tady, aha, taxation kapacity, jakože. A buildings, staví se tam něco? Nestaví. Kým tam postavíme jednu teda? Zajímavé.
Tak a Revolution Brewing nás nezajímá, Expensive Government Goods, Steel Glass, Clippers. Potřebujeme Clippers, jo, kvůli tomu, že jsem stavěl nový porty a Naval Basky, takže je jasný, že to vyžaduje Clippers, yes. A tím pádem já musím tady postavit shipyardy, takže v shipyardu děláme Clippers. A teď je otázka, kolik jich ale potřebujeme. 80. Vajvoko 100, protože že jo, tam stavím další ty další námořnictvo, takže 100. A teď je zase otázka, kolik to je za level, že jo? Clippers 40. Jak Manowars? Jo, Manowars jsou vojenský, jasně. Takže 2. Radši 3 možná, ať je to... Takhle asi bych to viděl. A pak uvidíme. Kolik máme engines? Zatím jsme tak nějak na nule s engines, tam je to v pohodě, tam jich moc nepotřebujeme. Tak, takže tohle jsme prošli. A teď se podíváme, co můžeme ještě změnit. Interventionism asi nechám. Člověk by se chtěl dostat k Lezefére, ale to bohužel nikdo nepodporuje a trade unions a pesanti jsou proti, takže tam bohužel asi moc toho neudělám. Can subsidize all buildings? Yes. Funds, investment, plantations, ranches, measure, mines, forest, oil extractions. Funds, investment can be to building agriculture, plantations, ranches and infrastructure. A to agrarismus není až tak dobrý, no. Kapitalisti, tady to jsou jenom aristokrati, tak to se mi úplně nehodí. Parlamentární, jsme, multikulty máme, separation máme, guaranteed liberties máme, to je v pohodě, proporční taxu máme, dedicated police máme taky. Já si myslím, že tady jsme docela v pohodě. Protected speech technology, no ježišmarja, dej to sem hnedka. Potřebujeme svobodu slova, aby se mohly technologie šířit rychleji. Tak, máme vyšší law enforcement a edukaci. Takže budou naše lidi chytřejší konečně. Zvýší tohleto hrozný číslo. 36%, 37% je fakt málo. A s kým já tady zhoršuju vztahy vlastně? S Chile a Tidore. Jo, Tidore jsem tady chtěl dobít vlastně. A Chile asi pravděpodobně taky, tam by mi teoreticky mohla pomoct ta Argentina proti Chile. Že bych si s Chile mohl udělat papet a tu loutku a pak vlastně toho využít. No ale důležitý je pro mě teďka, jej, svoboda slova. Tak výborně, co tady máme dál? Workers protection úplně nechceme. Primary schools, asi bych to i dal. Dependence income, education, morality. To asi za stolik neznamená v tuhle chvíli, takže já dám tohle. Ať chodí děti do školy radši. Ironclad. Steamship, jo, takže. Znamená to, že se změnilo i tohle? Jo. No, tohle bude zajímavý. Tohle bude zajímavý, to, že nebudu potřebovat Manowars. Ale tady teda budu potřebovat... Ale to potřebuju tohle. Takže na to se potřebujeme podívat. Steamships, Ark Welded, Steamship, no to je ještě daleko, přátelé. Protože tady já můžu sice udělat Steamers, ale to by znamenalo tady, že bych musel mít tohle. Gantry Cranes, a to já nemám, takže teď to nezměním. Bohužel, musíme čekat na další technologii. Takže tohle změníme až později. Jinak teda radikalismus, no, jsou na nás teda hodně naštvaný tady.
chtějí per capita taxu zase zpátky, ale já jim říkám ne, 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 nic takového nebude. Expensive pořád, jasně. To se staví a teď by mě zajímalo. Baraxy, naval base, jo, já budu potřebovat. Čekat, já to udělám jináč. Takhle. Já tam dám na začátek teďka, na začátek fronty, všechny ty, že jo, porty, shipyardy a tu, ten transport, protože tím, že nemám vlastně tu infrastrukturu, tak teďka na tom vlastně prodělávám. Tak a děti půjdou pěkně do školičky. Takže když se podíváme tady na instituci, tak máme tady education, takže šupity presto. A tohle nás nezajímá, welfare zatím ne. Tady si myslím, že jsme v pohodě a home affairs bych chtěl, tak. Já nevím, do jakého shortfallu tady byrokratik nakonec padnem, ale to se nedá nic dělat. Copak, Francie. Ale. Fašistická Francie, wow. Haha, takže ve Francii jsou fašisti. A asi pravděpodobně vyhrajou, když vidím, kolik jich je. Lol. A Amerika teda válčí s Mexikem, jo. Oj. Return Nevada, return New Mexico, conquer Utah, return California. Žádají si toho od nich docela dost. No, ale já tady řeknu, že ne, že chci být neutrální. Tak. Jedem. Tohle potřebujeme postavit rychle. Ono právě zrovna tyhle ty věci se staví docela pomalu. Takže je dobrý dát to takhle hnedka na kraj. A stejně to bude chtít. Bude chtít ještě asi nějaký teda governing. Už to klesá, dobrý. A nějaký governing centra, protože té byrokracie fakt bude málo. Tady toho bude málo. Sintang. Sintang je něco takového tady někde malýho, ne? Mám pocit. A nebo to je v Africe? Ne, tady já. Výborně. Ne. Defensive Pact fakt ne. Se Sintangem. Byla by to zbytečná influence, kterou bych tam takhle plácal na ně. Jo, já mám 500 vlastně za skyscraper, který by se měl dodělat. Ale nevím za jak dlouho, bohužel mi to tady ta hra úplně nepíše. A to je 500 byrokracie. Wait the completion of 2-year survey. No já nevím, ale kdy jsem začal, že jo, ten skyscraper. Třeba bych si tím ušetřil pár budov. Rubber rush, yes. Tak máme za chviličku volby, takže jsem zvědavý, kdo vyhraje. Anarchisti vyhrajou, oh shit. Commons people naštěstí mají docela dost, mají 36%, takže ta vláda asi zůstane, bych řekl, dost nezměněná. Tak, dostavily se porty, teď se dostaví railways, takže se spraví ta infrastruktura. Pak se bude stavět ten zbytek. No tohle padá asi rychle. Tak, home affairs investment reached in level 3. Jsme teda tady a ještě chceme tady a tady. No, 19 týdnů. Tohle bude chtít ještě hodně byrokracie, takže já tam asi budu muset nastrkat ještě nějaký. Že tady žádný nevidím už, ale budu tam muset nastrkat teda nějaký administrativní centra. To jedno tam někde je, no ale tak jasný, že tam bude a 5, 5, 5 a 5, to by mohlo stačit. Tak, co pak máme tohle? Interest ne. Standard living for 5 years.
Minus 10% byrokracie na 5 let. Asi ani ne, dal bych možná tohle. 36 tisíc není zase tolik. Takže to bychom měli toto a... Já jsem se chtěl podívat teda na ty zákony. Social security, no, to je poor loss, možná by nebylo špatný dát, ale... Political strength when I receive welfare payments. Mně se tohleto úplně nechce dávat, protože na welfare vy potom platíte docela dost peněz. Že vlastně jako nahrazujete těm lidem mzdu, nebo případně máte dokonce i stařeckou penzi, což je něco, co zatím jako není úplně něco, co bych si mohl dovolit, takže asi zatím to nechám. Asi to zatím nechám takhle. Mám Guaranteed Liberties, takže potom, až si to budu moct dovolit, tak bych jim dal minimálně půl loss, teda. Třeba tady jako asi neprojde nic dalšího. Trade Unions, Industrialisti. A jo, já dám tohle. Doufejme, že to projde, no doufejme, tak snad to projde. Tam jde o to, že to zlepší vztahy s těma industrialistama, který nás mají strašně neradi, takže možná není úplně špatný. OK. Chybka. To možná nebude úplně tak špatný. Co je tohle? Na 2 roky, minus 10 legitimacy. A to si myslím, že úplně nevadí. Policie v Quantum Rational Letter alleged to written... Ježišmarja, to je ten Edo. No a Eda, my jsme chytili Eda. Takže nás to rollbacklo zpátky a ten Edo tady je, takže to je určitě známka toho, že je problém. No v tom případě univerzity, no. Tak to je problém, že nás to takhle... vrátilo a to je asi možná jako o několik let. Já teďka fakt se přiznám, že nevím jak dlouho jsem to... kolikátýho roku jsem dosáhl, takhle jsem to chtěl říct, ale... Tak, no já mám 99%, takže jako nevidím důvod na tomhle tom cokoliv měnit. Že to takhle pěkně nechám. Ale super je, že v tom novém patchi teďka posledním Earl Grey, tak vám to nabídne vždycky při té reformě už i různý další možný kombinace té vlády. Armed Forces já nechci úplně vyhazovat, i když si teda vzájemně nerozumí očividně s někým. S Common People Party si moc nerozumí, takže kdybych je vyhodil, tak mám legitimitu vlády 100, ale když máte mezi 90 a 100, tak je to v podstatě jedno. Takže nehodlám nic měnit, protože dokud budou Armed Forces ve vládě, tak jednak budou spokojenější, budou mě mít radši a druhak by se pak mohli prosadit třeba i nějaký zákony, pokud by byla opravdu potřeba. Takže takhle si myslím, že je to pro mě reálně jako výhodnější. Fakt za to 1% to nestojí. Tak, becomes loyalist. Ale jenom na Ryukyu, tak to nic moc. Tak, protože když začnu prosazovat tyhle ty věci, tyhle ty zákony, které vlastně trošičku pomůžou těm lidem, tak je super to, že nám to zvýší ty lojalisty a sníží to ty radikály. A vyzkoumali jsme teda vulkanizaci, takže se dostaneme ke kolům a k textilce, což je dobré, ale otázka je, jestli teď nebudu potřebovat spíš tohle. Steam Powered Thresher Machine. Já se ale obávám, že Steam Powered Thresher je... To bude určitě tady. A to já nepotřebuju. Protože využíváte akorát víc zdrojů, ale snížíte tím počet těch lidí, což já nepotřebuju. Takže tohle je technologie, kterou já teďka nutně nepotřebuju. A nevím, proč teda tady teďka nemám slaughterhouses všude. Takže
Tohleto actually vlastně nepotřebuju. Ovoce je víceméně stejně, tohleto je stejně. Tady nemusíme nic moc měnit. To tam mám krásně rozdělený vlastně, že tady vyrábím jenom jednu komoditu a tam vyrábím druhou. Nevím, proč třeba tady teďka nemám změněný tohle. To je úplně rozházený, ale jako bohužel si toho všímám teďka až s nějakým odstupem, že jo? Protože jak to tady teď takhle procházím. Na Steamers přejdeme až později, bohužel teďka si to dovolit úplně nemůžu. A... Takže tady můžeme mít bicykly. Což by taky nebylo úplně tak špatný, ale potřebujeme teda konečně ten kaučuk. Ale k tomu se dostaneme. A tady teda ty textilky, můžeme dělat elastics, což já úplně nutně nepotřebuju. Zatím, myslím si, protože začnete vyrábět akorát víc vlastně luxusního oblečení, což já nepotřebuju nějak nutně. No, tady vidíte, že luxusního oblečení je jenom drobný nedostatek. My potřebujeme spíš to základní oblečení, které lidem chybí. Takže tady bych viděl spíš trošku větší problém. Jinak tohle to stavím, textilky tam jsou nastavený, to tam je, dobrá. Jak jsme na tom? Opium teda nemáme, to se nedá nic dělat zatím. Přebytek artilerie munice je, takže to je taky v pořádku. Coal je super, že máme víc uhlí teďka, než potřebujeme. To se asi často úplně nestává. Každopádně... 143. Budu moct asi určitě najmout nějakého nového generála, anebo povýšit ty stávající možná. Tady do Jižní Afriky tam dáme nějakého. Hedonista, bandita, no to teda ne. Pš, to jsou oba dva tak hrozně špatný. Jako je defender, no, ale jako, že bych tady chtěl mít někoho, kdo má minus 85 popularitu, to teda se mi fakt nechce. To je jako ve výsledku lepší možná tohle, no. Tak ne, kašlem na to. Ty tři tam nechám, to je jedno. Nicméně mám... Dva, jo. A in garrison teda 43, to znamená, že můžu ty generály klidně povýšit. Takže... Promote. To je 2020, počítám to dobře, takže in garrison 3, jo. Takže to vychází dobře, vychází to tak akorát, to bychom měli. A postavili se víc ty, takže ještě promoutnem tohodle, aby mohl mít víc. 40 ze 72, takže až se dostaví ty naval basky, tak tam bude k dispozici tohle. A já jsem si pořádně měl podívat na tu technologii teda, no, to je... Steel Mills. No, nezní úplně blbě. Chemical Fertilizers, Nitrogen, to úplně taky nepotřebujem teď asi. Přemýšlím právě kouknout tady na něco, co... Tohle nevypadá vůbec špatně. 5 let, cože? Jo, mě tady chybí ještě tohle. Tak to je možná ten problém. Canning, jasně. A oil rigs, railways. Dáme tohle. Potřebujeme dohnat ty technologie. Koukám, že jsem tady prostě pozadu a musím to nějak dohnat, no. No, je vidět, že jsem fakt zaspal ten začátek, ale musíme prostě brát v úvahu to, že to je první hra, takže...
co se dá dělat, no, tak. Nebude rozhodně dokonalá, to s tím jsem ani nepočítal, spíš jsem rád, že potom úplně prvním vlastně, jak to říct, to, neúspěchu, tak, že to nakonec vlastně dopadlo teďka v tomhle průchodu docela dobře. Low market Kyushu, shipyard. Uvidíme potom. Tak, skyscraper survey completed, yeah! Lay the foundations v Kantu, ano. Takže Kanto. A přátelé, kde pak je? Tady, ne. Proč není tady? Jo, ono to je takhle blbě udělaný, že... Tady se vám to neukáže. A musíte dát jako plusko jako novou budovu a tady máte ten skyscraper. Tak a co ale skyscraper dělá, že jo? Plus 17 infrastruktura. Když tam... nevím, kde to teda je, jo, jestli je to industry nebo resources, nebo co to je vůbec. Ne, to bude taková ta, jo, tady už to vidím. Tady, plus 25 government administration building throughput. O čtvrtinu víc, teda vyděláváte, co tam je dál, plus 20 urbanizace. Jenom jedna infrastruktura za level, to je hodně dobrý. Plus 1% throughput. Já nevím proč, ale tak asi to vydělává taky nějaký, nějakou byrokracii, no, tak já to tam postavím, že když už jsem ho tam jednou dal, tak ho samozřejmě postavím, že jo, bych byl blázen, kdybych to neudělal. Construct a skyscraper, skyscraper, ještě se tak blbě vyslovuje, ale... co mi chybí? Tools mi chybí, steel chybí, clippers chybí, glass chybí, no všechno by to tam mělo být nastavený. Naval basky tady máme, baraxy máme, government administration máme, skyscraper máme, takže textilky, food. A pak teda... Clippers, glass, steel tools. Dobře, tak první teda glass. Čekáme se, co je fakt drahý. Fine art. Jasně. Tohle to je v pohodě. 152 clippers. Tak to bude chtít vícero. Tak, Clippers se naštěstí řeší dobře, protože tam nepotřebujete té budovy tolik. A tady to actually k ničemu nevede. Mohl bych zaměstnat klidně i víc lidí a tím zlevnit ještě uhlí, ale proč bych to dělal, že jo? Potřebujeme víc tools. Kolik ale víc tools? To je vždycky ta věčná otázka. Kolik vlastně tools? 1300. Jíha. To je kolik? 20? Vajvoko. By byla nějaká rezerva. Co tam bylo dál? Steel. A zase kolik, že jo? Steel. 1000. Tak to je 10. To není naštěstí tak hrozný. To doděláme takhle, se to potom dobře počítá, kdyby náhodou. Tak a co tady bylo ještě dál? Glass. Ale kolik glass? 1000. Fíha.
tisíc, takže 20, tak též 20, OK. Pak to děláme takhle jednoduše. Tak, máme tam další věci v řadě. Vidíte, když jsem prošel těma teďka zákonama, tak jak rychle klesají ty radikálové. No. To je úplně úžasný, že stačí změnit opravdu jenom pár věcí a ta hra vlastně v těchto těch, i když by se třeba na první pohled moc nezdálo, tak nedůležitých vlastně jako číslech, tak dokáže vlastně se změnit dost rapidně. Poor loss, yay. Tak. Tady už teda uděláme jenom tohle a pak tohle dokonce. To by nemuselo být úplně tak zlý. Law enforcement tady asi už dál možná dávat nebudu. Minus 25% radikálu, to je 5%, že jo, rozdíl. No, možná. Uvidíme. Jestli na to potom bude byrokracie, protože já mám pocit, že tady asi jaksi nestihnu dostavit ty budovy. Tak, dám jich tam 5 jako na první místo. Stamp out monarchist was successfully. Jsme se zbavili monarchistů konečně. A to teda od Land Owners znamená, že jako ztratí ty ideologie. Což je sice hezký, ale to vlastně vůbec nic neznamená. Tak to už můžeme nechat třeba takhle. Jako tady to možná pomůže, že nebudou chtít to per capita. To je pravda, že teďka ztratili, že jo, ty radikální myšlenky, které tam předtím měli, takže to možná trochu pomůže. Maličko nestíhám postavit ty budovy, no. Se nedá svítit. 5 si myslím, že bude stačit na to překlenovací období, než se postaví i ty další budovy. Tady jde o to, že fakt jako je vidět, že jsem hrozně moc pozadu vlastně v tom v té industrializaci, té opravdové industrializaci, kdy opravdu už stavíte ty mnohem lepší budovy. Že fakt je problém v tom Japonsku je s tím, že vy nemáte vlastně ten úplný základ, jako jo, ty první farmy, ty groceries, budovy na ocel, ty ocelárny nemáte a tak dál a tak dál. Prostě takovýhle věci, které vám chybí. No, vypadá, že ty radikálové fakt vyhrajou. Takže to jsou věci, které opravdu je vidět, že člověk, když zaspí s tím Japonskem na tom začátku, tak je potom strašný problém to dohnat. Zas na druhou stranu, aspoň se nemusíte starat o to, že nemáte třeba dostatek lidí. Těch lidí v Japonsku je prostě hrozná hromada a dá se to dohnat relativně snadno. Tak, postavili se ty první budovy a okamžitě jsme teda nabrali nějakou byrokracii, což je fajn. Takže, jak jsem říkal, to překlenovací období se tady teďka nějak udrží a začínají se stavět i ty ostatní budovy, právě jako jsou tool workshopy, zbytek administrativních center, steel mills, glassworks. A tady jsou nějaký government administration další, protože tam budu potřebovat fakt hrozně moc věcí. No. Tak. Takže to asi vyjde tak, bych řekl s tou administrativou. Nicméně, jako tady to probíhá dost pomalu. Ale v čem je jako problém? Mám já antimalarika? To mě tak napadá. Jsou tady. Jo, tady nemám. Malaria prevention. To je ono. Tohle to mi chybí, aby to tam probíhalo rychleji. Ale pro mě je teďka důležitý udělat tyhle ty věci produkční spíš. No, ať to doženu, protože jinak jsme na tom hodně špatně. To je smůla. Tak. Kansai a Kyushu. OK, Kansai. Už si asi nechám tohleto okýnko, protože mi připadá takový lepší. Tak Kansai a Kyushu, hlavně jak je to takhle
vlastně v jednom tom, tak je to přehlednější, si myslím. Radši do budoucna. Tak. Tak už máme dokonce víc loyalistů než radikálů, což jste na začátku tohohle toho dnešního dílu viděli, že bylo v úplně opačném gardu. Takže vidět, že to skutečně funguje. A tím pádem, feminismus se nám odemknul. Rights of women. Hele, to by mě zajímalo, jestli můžou ženský pracovat a volit. Já si dám teda i ten law enforcement, abych neměl ty radikály. To můžu klidně takhle udělat a... Tady asi welfare jim dávat fakt radši zatím nebudu. A až se podíváte... bohužel, no, nikdo to nepodporuje. No interest group. Unlocked by requires one, yes. To fakt nikdo nepodporuje, a tohle by bylo docela dobrý, no. Ale zatím to, takhle, zatím to nepotřebuju až tak nutně, protože těch dělníků mám v zemi zkrátka jako hrozně moc. Tohle řešíte spíš v zemích, kde opravdu potřebujete každou pracovní sílu, takže chcete, aby ty ženský skutečně pracovaly. Takže je dobrý, že to dělat nemusím. Oh, earthquake. Oh, shit. To zabolelo, zemětřesení. To nás dostává už do červených čísel, což taky není úplně příjemný teda. Já jsem se chtěl podívat... Dobrý, že se dostaneme časem, ale je blbý, že se nedostanu k laissez-faire, no, protože tam jsou jenom industrialisti a u mě mají velkou podporu hlavně sedláci z trade unions, to je problém. Jinak ten zbytek už je, si myslím, v pohodě. Tam už asi nepotřebuju vlastně nic dělat. Zbytek teda zákonů máme, takže jsem prošel víceméně všema těma důležitýma reformama tak, aby ten stát měl nějaký solidní právní základ. No a našli jsme konečně toho bastarda Rippera. Takže Edu Ripper byl zabit, byl chycen a zabit. Po druhé, aspoň si to myslím teda. A já tady bych měl mít ještě Unincorporated States a teď by mě zajímalo, ale kde se to zase dělá? Tady? Jo, tady. Tohle třeba máme unincorporated. Nějaký tady teda unincorporated, ale nevím, jestli mě to nějak trápí nebo ne. Takže to, když se podíváte, unincorporated state znamená, že tam mají o třetinu menší očekávanou životní úroveň, což je docela v pohodě, ale minus 25% infrastruktura a minus 50% batalions. Což už může být docela důležité. No. Tady naštěstí jako infrastruktura žádná není, takže tady by mě to ani tolik netrápilo. Tak to asi zatím dělat úplně nebudem. A tady... Tady jsou na tom taky docela v pohodě. Jako úplně nutně to potřebovat asi jako nebudu. I když je pravda, že tady bych to asi udělat měl. Musím se pamatovat vždycky, kde to je. Tak já dám tenhle ten aspoň, ten Sachalin, ať je náš. Máme celiství Japonsko. Nevím teda, jak dlouho to bude trvat, nevšimnul jsem si. 20 let? OK. Ne, je to jako kourování vlastně v Evropě Universalis. Ale 20 let? OK. No. To jsem nečekal. Tak skyscraper je téměř na polovině. Tak home affairs na čtvrtém levelu. Což znamená, že radikálové zase dolů. A loyalisti nahoru. Hoda.
Z 200 tisíc, no už to začíná být na pováženou, protože se blížíme k tomu, stropu, že jo, těch zásob. Už máme v zásobách jenom 5 milionů, což není zas tak moc. A 300 tisíc, steel, a ocel je tak strašně drahá, ocelárny já tady mám naštěstí už nastavený, takže se to snad spraví. No, jde to trošičku zpátky nahoru, tak je to dobrý. Jak to budeme držet někde kolem těch třeba minus 100 tisíc, tak si myslím, že to je v pohodě. Akorát se tam potřebujeme prostě dohrabat, no, protože máme spoustu, že spoustu základních surovin, které jsou pro nás hrozně drahý. Tady je nějaká... Proč já vlastně vylepšuju vztahy s Ruskem, nevíte? Když jsem na ně chtěl potom časem, co už jsou čtvrtý. Uf. S Británií budou válčit. Ne, nebudu. Jo, to jsou jejich potenciální, aha. Jo, já už možná vím, oni měli přece ten pakt s Čínou, defenziv, jo, je to tak. Tak já tam s nima nemůžu vlastně nic dělat. Já bych musel uzavřít defenzivní pakt s Čínou. Takže tohle ruším a naopak. Proč nemůžu vylepšovat vztahy s Čingem? Možná kvůli tomuhle? Tohle mě nezajímá. Ne. Tak to se přiznám, že nevím, proč nemůžu vylepšovat vztahy s Čínou teda. To jsem si moc nepomohl. Anilín, synthetic plants můžeme stavět. To je myslím, že novinka, jestli se nepletu. A tady když se podíváte do buildings a urban, tak tady dole máte synthetic plants. A tam se myslím, že to nebylo. Problém byl největší totiž v tom, že některé země, které neměly přístup k barvivu, že z těch různých ostrovů a tak, tak měli obrovský problém vlastně potom dělat svoje vlastní oblečení. A tohle to vlastně vývojáři na to zareagovali tím, že vám zpřístupní vlastně syntetický barvivo, který vy dokážete vyrábět vlastně z toho hnojiva a síry, z těch chemička, že jo, takže vyrábíte barvivo a tím si vlastně nahradíte ty dye plantation. Takže to je jako, myslím si, že to byl docela dobrý a vstřícný krok vůči hráčům, takže v pohodě. A já jsem asi mohl udělat už i tohle. A kolik potřebujeme? Ale rubber 163 a já rubber nemám, že jo. A to určitě budeme chtít, ale teďka zase nevím, kolik je to za jeden level. 30, takže 10, aby bylo do rezervy, když tak bychom mohli vyvážet. Takže celebes. Takhle 3 a no, ještě budeme rádi. A tohle by mohlo být. Takhle ty 4 tady si necháme jako volný k dispozici, kdyby náhodou. Tady zatím taky asi nic nepotřebujeme. Plus 37, no, tam zatím ropu nepotřebujeme, v tuhle chvíli je to vlastně oil, jako olej, ale časem vlastně to bude ropa, což je trošičku jako ví, jako angličtinářsky jako blbě vymyšlený jazykově, že slovíčko vlastně pro olej a ropu je úplně stejný, je to oil, takže vy po většinu hry tady potřebujete oil jako olej, protože prostě promazáváte, že jo, věci a na vaření a já nevím co všechno. Tam to dává samozřejmě logiku, ale pak je to vlastně i ta ropa, kterou spotřebovávají potom ty různý industriální závody,
který vyrábí motory a tak dál, takže tam si myslím, že je trošičku problém, že to není rozlišitelný trošičku, no. Že právě proto mi to připadalo ze začátku divný, že jsem tady našel vlastně, že ta Whaling Station, takže dělá vlastně jako olej, že dělá jako ropu, ale ono ta není ropa jako oil, ale oil jako olej, takže no. Vzdělanost nám krásně leze nahoru, což je fajn, protože mi to vylepšuje i ten výzkum. Tak a máme postavený mrakodrap. First building of its type in the world. Takže asi pravděpodobně po druhé jsme postavili mrakodrap tady v kantu. Se na něj můžeme krásně podívat, nabírá lidi. Že tady vidíte Government Administration Building Throughput, takže to vylepšuje vlastně throughput těch administrativních budov, které v té provincii jsou. Tady co můžeme? Buď teda můžeme používat tu budovu na to, aby podporovala byrokracii, to znamená 25% Government Administration. A nebo jako obchodní centrum, řekněme, a zvýšíte tím o 25% množství těch trade routes, což je docela zajímavý. Ty obchodní cesty někdy jsou pro ty země důležitý. Myslím si, že pro nás zas až tolik ne, že jsme dost soběstační, takže tam to tolik nepotřebuju. Ale je fajn, že máte možnost volby, no. Ale nevím, proč bych jako... Jo, dobrý, to je jenom jeden level. Že tam to bylo trošičku zavádějící, že tady to bylo napsaný. Total capped at 50% throughput. Mě to trošičku zaskočilo vlastně, že to nemůže být přece 50%. Tak, 46 lodí, ty už víc mít asi jako nebudeš. Potřeboval bych teda tím pádem víc naval. Kolik oni mají lodí? Mají 81 lodí. Ale 40 by mi v jedné flotile stačilo, si myslím. Tady těch 46, mají to rozdělený, takže tohle by bylo v pohodě proti ním, ale blbý je to, že když s nima půjdeme, že jo, do války. Co do války? No, my potřebujeme, nejenom, že my potřebujeme sebrat území, ale já potřebuji to force recognition. Tak to je blbé. Tak to je ten problém. No a tady se můžeme podívat na to. A tady někde možná, jestli tady budou mít nějaký vojáky. Žádný nemají. Jo, tady mají baraksy, ok. Tak mají line infantry pořád. Jo, mají pořád line infantry. To znamená, že jsou o jeden level horší než my. Což je dobré. Tak, jak my jsme daleko od toho rabru, ještě docela daleko, co? Asi bych to udělal jako první teďka. A tady už to přehodím. Bohužel nemám k dispozici opium, to je problém. To by se mi proti ním docela dost hodilo. Bych mohl dělat polní nemocnici, aspoň, nebo tady že první pomoc. A potřeboval bych k tomu 163 opia. Dobro, jasně. A stabilis import. No, oni vidíte, že nikdo opium ani nedováží. Takže to je problém. A opium já nikde nemám. No, nemám. Že se potřebujeme ideálně dostat k nějakému opiu. Je tady někde nějaký opium? To je taková moje otázka. Ne? Ne? Tady není nikde opium. Už tady asi nikde nemáme, ale...
Nikde nemáme žádnou državu, kde by právě to opium bylo. To je problém. No to asi těžko v čele bude opium, že jo? Tak já se podívám vlastně na opium. To bylo... Takhle se vlastně nepodívám, tady mi to nabídne jenom ty budovy, který jo. Takže musím přes rural a musím se podívat tady na opium. Ne, tak tady ne, tak přes market, když si rozklikneme opium. Jo, tak už vidíme, kde vlastně je opium. Show potential, show production on map, to bude potřeba. Jenom v Indii, jo. Nikde jinde na světě opium není. Tady jeho trochu, ale tam se nedostaneme. A v Egyptě jeho trochu. Uf, tak to je blbé. Burma teda. Produkce 104. A tady. Ale nebo Vietnam. 291, to je pěkný. To je moc pěkný. Tam by bylo dobrý se dostat. S kým je Vietnam? Aliance East Indian Company. To není úplně ideální. Musíme declare interest teda. Tady teda interest budeme chtít, protože k tomu opiu se budeme muset dřív nebo později dostat. To vidím jako docela problém, protože když to opium nemáte, tak potom ta armáda se nedoplňuje v těch delších válkách tak rychle. Tu první pomoc my budeme potřebovat. Tak co, ještě ne. No, ale my potřebujeme hlavně, protože ono to asi nepůjde udělat z nich papet. Diplomacie. Čekáme se, až to bude na 100%. Tak, teďka... Ne, nejde to. Že problém je v tom, že já si z nich teďka papet nemůžu udělat kvůli tomu, že jsem unrecognized power. Vidíte, že jsem na 16. místě, ale to je hlavně kvůli tomu právě, že jsme unrecognized. A já teďka potřebuji vyhlásit válku někomu, kdo nás uzná jako major power. Takže potřebujeme si zkusit najít. Otázka, kde to teda je? Asi to bude diplomatic place. Force recognition. Rusko-Francie. Francie, nejsilnější země vůbec. Jo, oni už nejsou tak silní, pozor, asi. Jo, jsou. Okay. Tak ta Ositánie není tak velká, jak se zdálo na první pohled. No, nemají tak dobrý, nebo nemají tolik vojáků, ale mají mnohem kvalitnější a hlavně mají spoustu flotil. To by byl ohromný problém. První na světě. A ještě navíc, jo, když se podíváte třeba tady, možná někde tady na Baraxi, tak už vidíte, že mají dokonce trench infantry, no, tak to je úplně jako marný proti nim. Takže já budu potřebovat zautočit na Rusko, aby mě uznali. Což bychom teoreticky mohli zkusit, ale já počkám na ty rubber plantáže. A vacuum canning for food industries. OK, food industries, to teda bude asi dobré. To je tady a tady. A co to chce? Hele, chce to teda ten olej a rybičky. Mnohem víc groceries, tak to je dobrý, tohle uděláme. A chce to teda ryby. Oil. Já mám sice Whale Industries, ale... Whale Stations, ale to mi asi úplně moc nepomůže. Ale jo, tohle by mohlo stačit. Aspoň jako základ. A nějaký ryby.
Uvidíme. Tady teda já dám, jo, už tady mám nastavený ty kola, takže tam jsme v pohodě. A Oil Rigs v čubu 30. Wow. Tak to se uvidí podle toho, kolik pak teda bude balance. 365, ok, takže fishing. A... Takhle. Tak, to bychom měli pokryté. Jo, technologie, vidíš to. Šíří se k nám Steel Railway, ale teď je otázka, jak rychlý by to bylo. 10 až 17 měsíců. A tady to je... Teoreticky by to bylo i rychlejší, ale tady máte zase na druhou stranu jistotu, takže já když to podpořím, tak by to mělo být mnohem rychlejší. Tady to vidíte, 130 až 213, protože utrácím vlastně tu svoji inovaci ještě navíc k tomu spread, k tomu šíření, takže pro mě je to takhle výhodnější. Tohle teda můžeme nechat, rubber je jasný, inputs je jasný, oil a fish, tomu se teďka věnujeme. Takže tady jsme relativně v pohodě a asi není na co čekat, protože pokud bychom čekali moc dlouho, tak ti Rusáci by mě přijeli potom, tak to já úplně nechci, že jo. Takže musím zkusit asi teďka možná zautočit, ale tady je pravděpodobnost teďka, že... Čekajte, jak já se podívám. Tady někde... Tady? Jo. 62%, musím počkat, až mi tam zmizí to, ty procenta from equipment adjustment. Protože to je vlastně přezbrojování té armády kvůli tomu, že jsem teďka nastavil ty kola. Co je tohle? Obligation, we see opportunity call in the obligation Argentina owes by recent the services of their commander. Antonio Lopez become employed by Japan. Přetáhneme jejich generála na naší stranu. To je docela zajímavý. Haha. Jo, a oni mi nebudou dlužit. Takže oni mi dluží obligaci za to, že jsem asi uzavřel ten pakt s nima. A jako takový revanš by mi poslali tohodle toho Antonia Lopeze, který má 1,80, tak to si myslím, že úplně jako nepotřebuju 1,80letýho admirála, který by brzo umřel. Tak celkem se spravili i ty prachy, takže teďka fakt jenom čekám, až se přezbrojí ta armáda. A mohlo by to být dobrý. Tak, dělají se mi teda tady ty základní budovy, takže když už máme tohle, tak se podíváme, co nám dál chybí. Chybí nám spousta dřeva, to je trošku problém. Takže tady a tady. Pak nám chybí železo. Takhle. Chybí nám spousta ryb, tyjo, těch ryb bude asi hodně potřeba. Nevím, jestli úplně stačí právě to, co jsem tam nastavil. Uvidíme. Tak, teďka teda nějaký... aby jsme nebyli na tom pídně, co se týče transportu, respektive infrastruktury, tak to máme taky nastavený. Tím to docela nadějně. 43 tisíc dolů. Teď bych potřeboval aspoň 50 tisíc vydělávat, no, protože steel, glass... Asi pořád nedostatek. No, steel je teďka drahej kvůli tomu, že je vlastně drahý železo, takže to je ten problém.
Olej. Fishing. Iron mines a fishing. Takže chybí olej ještě pořád. Kolik ho chybí? 80. OK. To skoro nic právě nevyrábí, tak to je blbý. Takže pro mě bude fakt lepší už začít stavět ty ropný doly. 80, že můžu klidně jako 2. Zatím. Ať se to pokryje a pak budeme přistavovat. No, čeština, hold no. Zkrátka budeme stavět víc těch budov. takže tohle bychom měli teda pokrytý i toto. Jinak tady to nevadí, to je luxusní zboží, takže v tomhletom to není tak strašný. Chybí nám teda ještě barvičky, které bychom měli asi někde takhle jako protlačit. A to by mohlo být všechno, co se týče těch základních potřeb. A měl by se spravit ten výdělek. Minus 40. Jo, já teoreticky můžu, že jo, dát klidně i nějakou taxu. Nějakou consumption taxu klidně můžu teďka dát. V zásadě nevadí. Na služby se mi úplně nechce. Na porcelán bychom mohli, no. Takže to držím takhle jako lehce v plusu, pak bychom za 100 mohli udělat ještě třeba na ten čaj nebo na něco podobného. Že počítám s tím, že když půjdu teďka do války, tak to bude něco stát, jo. Tak produkční metoda v Naval Base, OK. Tak to není nic zásadního, to je jenom vlastně tohleto, že utrácíte trošičku víc peněz, abyste získali ofenzi a defenzi, takže to je actually docela jako dobrý základní takový prvek. No ale pořád nemáme k dispozici ironclady, no. To já bych jako chtěl, ale tady vidíte, že prostě můžu dělat jenom steamers. A tady v military base nemůžu dělat military ship building, protože nemám steamships ani arc welded steamships, takže bohužel v tomhle směru nic neudělám teďka. Tak tohle můžeme zrušit. Prostě nechápu, proč nemůžu vylepšovat vztahy s Čínou, no. A to ještě vlastně blbý je to, že když budu válčit s tím Ruskem, tak ho nesmí podpořit ta Čína, protože kdyby ho Čína podpořila, tak to jsem jako úplně v trapu. Takže to je taková nepříjemná situace tady nastala. Jinak byrokraticky si myslím, že v pohodě. Přemýšlím, že bych třeba tady ještě work conditions mohl jako zlepšit. Ale whatever, asi to prdím. Tady nic nezměníme, tady nic, půdlos máme. Tady to laissez-faire je fakt problém, no. Ale pořád máme moc základních dělníků, sedláků, takže ta podpora vlastně v té vládě je velká. A my teda skutečně čekáme jenom na toto. Expand rubber industry completed. Rubber boom. Jehej. Ne, že by to k něčemu nějak zásadně pomohlo, ale... Nevím, že jsme pozadu, tyhle ty věci se tady mají objevovat rozhodně dřív. Smůla. To je smůla, hold. Já jsem rád, že jsem to tak nějak zvládnul ukočírovat a už aspoň vím, tak nějak co v té hře mám dělat. Já samozřejmě separátně, když mám čas, tak jen tak na pár minut třeba zapnu ještě vedlejší vlastně průchod za Skandinávii, kde se potýkám s úplně jinýma problémama, takže se právě snažím tu hru takhle jako naučit na dvou průchodech, přičemž tenhle ten je zkrátka první, který jsem vám chtěl ukázat, takže to jenom abyste se nedivili.
Tak já si v kantu teda ještě stavím, nestavím. Dobrá. Takže... No, už to vypadá docela dobře. Takže je to dobrý, že jsem se jako zvládnul víceméně na dvou zemích, které jsou na dost vlastně opačným protipólu, co se týče toho startu. Tak jsem se vlastně naučil docela dost o té základní hře a teď je to o tom objevovat právě ty věci kolem toho. Tak unused construction, no jo, už nic nestavím. Tak já vím, no, ale tak jako co, že jo. Vždycky je co stavět. Vždycky je co stavět. Tak ještě nějaká ocel tady chybí teda. Ale tý bychom se věnovali později. Fertilizer. Čekat, vy děláte co? Fertilizer fabric meat. Fabric ale asi mám. Ten tady nevidím, že by chyběl. No, toho je spousta, takže já potřebuji skutečně jenom chemičky. Tady chemičky a chemičky potřebujou coal, iron, sulfur, takže iron bude fakt nedostatkový zboží. To je hodně nedostatkový zboží. Takže takhle. Co jsme tam říkali dál? Síra, kolik máme síry vlastně? Nedostatek. Sírné doly budou taky potřeba. Takže sulfur mines. Kle. A to by asi prozatím mohlo zase stačit. Tak, minus 10%. To si myslím, že už by stačilo, protože tam jde o to, že stejně když teďka vyhlásíme tu válku, tak nějakou dobu bude trvat, že jo, než do té války reálně půjdeme. Jsem zvědavý, kolik teda na to budu platit, no, to bude hodně nepříjemný. No, nicméně. Save game, to je takové nejdůležitější. Let's play Override. Tam byl možná právě problém v tom, že ten save byl fakt na cloudu. A nebo jestli, ale jo, je tam invalid, no. Nevím, no, prostě. Ale hlavně... Ještě jednou teda zkusím. To je zvláštní, že mě to teďka vlastně řeklo, že jsem to jako uložil. Ale teď vidíte, když načtu, tak je tam pořád let's play starý. Vidíte 1904. Tak to je divné. To je divné. Tak doufám, že se to zase nerozbije teda do příště. Nicméně teda tohle, force recognition. Budou tady nějaký menší země, to je jasný, a uvidíme, jestli zůstane někdo neutrální nebo ne. Tak a já rovnou military mobilize oba dva. Konskripty zatím ne. Ten bude na téhle frontě. Tenhle bude na druhé frontě. Tenhle raid convoys, jo, zatím ne, protože nejsme ve válce. No a teď budeme čekat, kdo se přidá na jejich stranu, no. Ty se na ně vykašlali. To nás teď nezajímá. Surakata se na ně vykašlala. Jo, tady má vlastně jenom svý subjekty zatím. Vy to vidíte. Uvidíme, jestli ho někdo podpoří. No, doufám, že ne. Vypadá to, že jsou všichni jako hodně neutrální právě.
Čína se svýma 800, jako to je masakr. Tady já zkrátka počítám s tím, že když mám lepší armádu než on, hele, Čína to vzdala s ním. A myslím si, že Británie s Francií se na něj vykašlou. Ne. Ona ho podpoří Británie. Si děláte srandu, ne? Proč zrovna Británie bude podporovat tyjo Rusko? Co to je za bullshit? Tak jako můžeme to ještě zkusit, no jako. Doufám, že se to právě nerozbilo při tom saveu, protože jestli se to rozbilo, tak je to, tak nás to vrátí zase někam bůh ví kam a třeba to ani nepůjde. Naštěstí je tam teda autosave, takže tím autosavem by to loadnout šlo, ale... Tady je teda prázdná fronta a tady... 100 Rusů. No uvidíme, sice máme početní nevýhodu, ale máme kvalitnější armádu, takže... Tohle by ještě klapnout mohlo, ale... Tak to mě teda takhle jako naštvali, jo, Britové. Asi jsem s nima neměl tak dobrý vztahy s Británií. No, bohužel už to teďka nezjistím, protože... Protože vlastně vím prd... počkat, ale ještě můžu udělat tohle. No. Dělám to nerad teda, ale... Protože tady není žádná jednotka Angličanů, takže... No ale, nemyslím si, že to dopadne dobře. Ach jo, co naděláme? Two arms, tak. Máme teda k dispozici toho admirála, který bude raidovat. Asi tady. Aby se mi tady nevylodil a uvidíme... Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, tady už dochází k prvnímu boji. Jo, ještě jednu věc, ježiš, to zavčasu. Měli tady wages zvednout, na to nesmím zapomenout. Zvednout jim prachy. Tak a vidíte, že vlastně ty rusáky úplně totálně přejedu na tu kvalitu právě tím, že mám o technologii lepší úroveň. Takže... Teoreticky bych měl být schopný vyhrát. Otázka je, jak rychle to půjde, protože čím rychleji zaberu tohle území, tím lepší to pro mě vlastně bude. Tady jsem se krásně ubránil, takže tady nemám moc šanci. No a uvidíme, no. Tak, tady s Britama už bojujem, ale vyhrávám, tak to je docela překvápko, protože ti Britové asi nedovezli tolik vojáků. Ha, OK. Rusko se snaží, ale moc šanci nemá. Že samotný Rusko bychom porazili snadno. To vidím jako v pohodě. Tak, havajská migrace nás nezajímá, máme Steel Railway Cars. Tankery a Steel Passengers, OK. To je tady, jestli se nepletu, yes. Potřebuju transportation nebo ne? Nepotřebuju, takže tohle měnit nebudu teďka v tuhle chvíli. A... cože tam bylo dalšího? Jo, pro ty oil rigs. Tady někde... Tady. Ne? Ne? Jo, to bude tady, tanker, jo. Tak to ale já nepotřebuju. Určitě publicly traded, když už jsme u toho. A rubber plantáž taky, nevím proč tady nebylo nastavený tohle. A nějaký engines mi teda chybí, jo. Fakt? Minus 500, aha, OK. OK. Zase kolik za level? Goddammit, 10, OK, takže 10. Takhle. No, takže vypadá to, že jako jsem schopnej to Rusko porazit v té válce celkem snadno, ale problém je v tom,
že jak jsou tady ještě ti Britové, tak asi jako nebudu schopný to prostě vyhrát, no. Tady vidíte, ty boje jsou fakt veliký, tady dokonce prohrávám už. Tady je někde v boji, chudák. Jo, ten válčí asi někde tady. No, tady je vidět, že fakt asi jako moc šanci nemám, no. Jedině zatlačit to jakoby na té jedné frontě jenom. Tady jsme mu teda zabrali těm Britům, to je dobrý, ale tady probíhá nějaký námořní boj, který jsme snadno vyhráli. Ale potřebuju teďka k dispozici ty generály tady u sebe doma. Tak to bude asi tady, že prohrál. Dělej. Tak. A já ho potřebuju tady na té frontě. Protože tady je ten slabší, který se tam v podstatě jenom brání. Jo, ještě technologii jsem chtěl. Telefony. Textilky. Jak dlouho to trvá? 36 měsíců. Ale já budu potřebovat spíš military. Na tohle už kašlem, na tu malárii ta se dodělá časem. Tady asi nepotřebuju fakt nic, ale potřebujeme ty lodě. Tady potřebuju gantry cranes, to bylo fakt nejdůležitější, abych měl ty steamery a ty lepší lodě. Uvidíme, jestli budu schopný vyhrát tady, no. Jako když to zatlačíme vlastně tady odsud, tak to snad půjde. A blbý je, že prohraju tuhle frontu. Až budu dostatečně rychlej tady, tak bych to teoreticky mohl stihnout zatlačit, ale obávám se, že to tak úplně nepůjde. Jo, třeba. Tak. Těch rusáků je tady prostě hrozně moc. Což by samo o sobě nebyl takový problém, kdyby neměli tu podporu těch Britů tady, že jo. Attrition, jo, dostáváme na frontě velkou attrition. Kvůli čemu? Aha, base. S tím bohužel nic neudělám, když je to základní attrition, která se nedá změnit, takže teďka mám všechny generály tady na té frontě. A nemůžu s tím nic moc jako dělat, no. Což je prostě problém. Naštěstí teda ztrácí rychleji tu... tu podporu, takže teoreticky by mě mohli uznat. A z Británii potom třeba uzavřít White Peace by bylo super, ale uvidíme. Zatím jsem sebral jenom jednu maličkou provincii, kdežto oni tady jako sebrali celý ten Sachalin, což je nepříjemný. Tak tady je porážím. Konzervativci nám vznikli. 142, ok. Ještě by se teoreticky šlo možná vylodit u nich někde, tady třeba na Kamčatce, ale nevím, jestli je to úplně potřeba. Uvidíme. Tak, vydělávám docela dost peněz, protože nic nestavím, takže je potřeba se podívat zase na to, co mi chybí. Stále mi chybí docela dost dřeva, takže když to půjde... Takhle... Základní ještě oblečení nám chybí, takže další textilky. Takhle. Chybí nám trochu olova. Takhle, olovo, volovo. Stále chybí ryby. Tak, není problém. A papír. Trošku problém, nevadí. A cukr nám chybí, jo. Zajímavé. Tady úplně není moc lidí, který by to zvládli. Čaj, wow. Budeme vyvážet ve velkém čaj.
Ach jo. Proč se ti přes... Co? Proč se ti generálové přesunuli teďka sem? Jste za blbost. Ne. Já ho potřebuju tady. Proč šli tam? No to je jako jedna z věcí, o kterých by se dalo mluvit asi do nekonečna, jo? Že... že Victoria 3 jako nezvládla jako to vojenství, jo? Že... Že opravdu... ty války jsou v podstatě úplně na random. Tohle bylo docela těsný, i když jich bylo teda mnohonásobně víc. A hlavně já jsem tady neměl žádného generála právě, který by to bránil, takže je docela vtipný, že jsme téměř vyhráli a ztrácí hrozně moc vojáků na tom. Hlavně co se týče těch zranění, jo, my těch zraněních tolik jako nemáme, ale tam oni sází prostě na ten klasický, že jo, jejich, na to jejich nás mnogo, takže elevators, yay, to je do toho, co jsme taky potřebovali. Unlocks arcades for urban center. Fakt. Cash urban centrum. Jo, tady. To bude asi někde... Tady. To fakt nepotřebuju, no. Už takhle mám ty služby levný, takže fakt nepotřebuju... Nepotřebuju vůbec nic. Ani možná proto jsem nestavil ty elektrárny, protože ta elektřina na těch ulicích by mi k ničemu nepomohla. To je fakt, takže... Takže to vlastně ve výsledku není tak důležitý. No, tady už to vyhraju, to už je jasný. Jakmile je takhle předčím, že tam mám generála a máme tam víceméně stejný počet sil, tak vidíte ty počty, jo, že na jejich straně jsou čtyřnásobný, téměř pětinásobný ztráty, což je opravdu masivní, takže v tomhle směru mám velkou výhodu a je vidět, že jde do mínusu rychleji než my, takže by teoreticky mohli přijmout tu mojí, ten můj návrh, že mě uznají. Takže i když nemáme proti té Británii moc velkou šanci, tak ale velká šance je právě proti tomu Rusku, že mě aspoň uznají. Ne, radikálové, ne. Relations s Nový Jižní Wales, anebo politická síla. Jo, tohle chceme. Takže tím, že já jsem mu nějaký malý území dobil, tak aspoň získávám uznání. A hlavně je dobrý to, že oni jdou do mínusu, co se týče té podpory té války, protože... Oh shit, virus. Ne. Protože když to nejde pod nulu, tak je problém. A co se týče vlastně toho, jestli se to zastaví na nule nebo ne, záleží na tom, jaký si tam dáte požadavky. Protože když požadujete od toho protivníka něco, co si nemůžete dovolit, tak... Tak vlastně ten výsledek vlastně vůbec jako neprosadíte. Tady bych mohl spíš sem. Takže to je vlastně docela důležitý si uvědomit, abyste potom nechtěli v těch válkách něco, co nebudete schopný prosadit. Trade agreement s Pruskem, jo. OK. Why not? Pak se na to podíváme po válce, protože tady vypadá, že fakt jako vyhrajeme, že prosadíme ty naše zájmy. Máme teda volby a vyhráli anarchisti s 96%. A kdo je anarchista? Pesanti a inteligencia. To actually není vlastně vůbec jako špatný. Armed forces teďka vyhodit nesmím. Když to udělám, tak je to špatně. Přemýšlím si vyhodit ty trade unions nebo ne. Asi bych je v té vládě nechal, no. Když tam dám tohle. Vidět, že si hodně nerozumí. Jo, chtěl bych to jako nechat nějak. Ta inteligencie tam být musí. Tady bychom měli 100, takže bych vyhodil trade unions a to se mi nechce. Já v té vládě ty odbory chci, protože ty odbory to drží trošičku na úzdě.
A i když třeba nebudu neprosazovat takový jako věci, tak... Ale... Rejected. Počkat. Jo, we accept this deal, recognize. Tak a vyhráli jsme. Jehej, vyhráli jsme proti Rusku, recognize Japan. Doufám, že jsem něco nepodělal. Asi ne. Snad ne, takže konečně jsme uznaný, jsme recognized great power. A náhle vidíte, že jsme čtvrtí, přátelé, jsme čtvrtí na světě. Samozřejmě, co se týče prestiže, tak jsme až pátý, že jo, ale je to počítaný prostě z nějakých průměrů. East India, až se to třeba Britům případně rozpadne, tak tam to bude vypadat hnedka jinak. No a díky tomu bychom mohli být schopný třeba i... Proč to třeba tady nejde? Aha, kooperativ, už to vidím. Tady je problém. My máme dobrý vztahy s Vietnamem a to my nechceme. Jaký má vztahy Vietnam? Aliance s East India Company, to mi úplně nevadí. Já si myslím, že tolik vojáků mít nebudou. Tady je blbý, že jsou tribunátem Číny, takže... Tohle je v pohodě, ale já budu chtít určitě vylepšit vztahy s tou Velkou Británií. Minus 220. Ok. Trošku problém, no. Tak, no progress. Proč? Aha, už víme proč. To byl ten problém. Tak, no a konečně jsme teda aspoň dosáhli toho, že nás všichni uznali. A jsme na tom zase ochloupeček lépe. Tak, tady já asi postavím už nějaký větší porty, Kansai. Tak to jsem nečekal, že to nakonec dopadne takhle dobře. Railway. Zululand je na tom tak bídně, to je hrůza. Porty. Jednu railway. Chubu, no, tak to je velká provincie, takže tam je jasný, že budou chtít mnohem víc. A tady z nějakého důvodu prostě není infrastruktura, protože je tam devastace a tak dál. No, tak hezký, no. No ale super, za mě naprosto bezvadný, ale jak jsem říkal, je to dost vabank vlastně, že neví, člověk neví, jak to nakonec dopadne. A teď mě tak napadá... Že já si můžu začít dělat jako ty papety takhle kolem. A chtěl bych to tady ideálně nějak jako sjednotit. Interest tam je, takže to je v pohodě. Ale to Tidore... Make puppet. Tam je blbý, že jo, Rakousko, jo, on už je Rakousko-Uhersko, Rakousko-Uhersko i Británie se může přidat na jejich stranu a vzhledem k tomu, že Británie mě přímo nesnáší, tak jako nemám moc velkou šanci, no. Tady až se udělá ten interest, tak tady bude progres. Jsem bohužel na to, ta zase, jako chybí mi spíš to, že ta hra vám to neřekne. Jo, že jako vám sice ukáže tady nahoře, že ztrácíte někde interest, ale už vám neukáže, hele, když ten interest ztratíš, tak to bude znamenat to a ono. Takže já bych teoreticky teď mohl Heroland, no, přemýšlím, ale tady asi nic moc zajímavého nebylo, co? Coal 28, ale jinak nic moc zajímavého. Přemýšlím právě, jestli to tady chci kolonizovat, když můžu kolonizovat jen... Hele, revoluce v Chile.
Tady prostě čekám právě, jak se rozroste spíš tahle kolonie. Že dělat jich víc si pro mě, myslím, teďka nemá moc velký význam. A chtěl bych udělat papet potom z Chile. Chile nás má jako úplně maximálně nejradši, což asi plyne z toho, že měli dobrou diplomacii. Trusis, aliance s Bolívií. To by mi úplně nevadilo, takže já se pokusím zhoršit vztahy s Chile. Udělat si papet i v Chile. Tak, až vyprší trus s Ruskem, tak bychom teoreticky mohli zautočit znova, ať nám dají Sachalin, protože to je něco, co chceme. No ale pro mě fakt velký překvapení je spíš to, že prostě... že bylo fakt jako vidět, že stačí mít trochu lepší armádu. Jako o ten jeden technologický level. A toho soupeře prostě přejedete. Takže tohle vypadá, že je obrovský rozdíl. Že i když těch technologických stupňů je, nevím, 6, něco to, takového dohromady, tak ale vlastně každý ten level představuje mnohem větší skok než třeba v Evropě Universalis, kde dva levely se ještě jakž takž dají zvládnout, tři levely už je asi moc, tam už musíte vyhrát hodně na počet těch vojáků, takže tady je vidět, že ten jeden level je v podstatě jako v Evropě Universalis něco mezi 3-4 levelama technologickýma. A na základě toho vy se můžete potom zařídit i s těma zeměma, protože když prostě něco takového tam je, Defensive Pact s Oranie, no to je jako celá zajímavý nápad, ale... Spíš tak jako napadá... Damage Relations, Aliance, jasně, mají alianci oba dva tady takhle spolu, ale... A co já tady hledám teďka? Ne, tohle nehledám. Nebo hledám? Ne, tohle hledám, jo. Nula, dobrý. Takže vlastně když jste potom vepředu, že jo, jako ta země, tak máte ohromnou výhodu vlastně, když máte tu jednu technologii navíc, tak je to strašně znát. Mají tady jako gold mines, to je docela jako zajímavý, musím říct. To je něco, co mě trošku láká, aby se pak případně dalo kolonizovat tohle. Já zkusím jako establishnout kolony tady a uvidíme. No je blbý, že tam je ta malárie silná, že jo. Takže je to takové jako nepříjemné. Severe malária. To je blbé. No, ale každopádně Zululand je teda hotovej, což je tady náš Zululand. A dál už kolonizovat nemůžu právě v tom Zululandu, takže to je právě trošičku ten problém. Tady je co? Argentina, ježišmarja, oni tady dělají asi taky kolonii. Tak mají to blízko, tak to chápu. Tak já už docela dost vydělávám, což je fajn. Plyne to z toho, že jsem dodělal právě ty základní budovy, o kterých jsem tady vlastně mluvil, vidíte, jak jsem to docela jako srovnal na nějakou rozumnou úroveň. Balance -5, já si myslím, že bych měl udělat akademii ještě, Fine Arts +5 per level, OK. Tak vám tady dáme jednu a k tomuhle se nedostaneme. Chybí nám tady silk, takže možná bychom mohli zapracovat i na plantážích. Kansai zase, wow. Akce 10. Spíš se teďka zaměřím na tyhle ty komodity, které jsou u nás jako nedostatkový. A které jsou dostatečně drahý. Tak. Chápu. Okay, to asi myslím, že není tak možná důležitý. No, explosives, ale asi jako 800 je docela dost.
chemičky, že bychom dál jako... Že to je 10 chemiček, že jo? Tak 5 bych jich udělat, ale mohl. To aspoň trošku pokrejeme. A vypadá to, že ty textilky prostě pořád jako chybí, no. Tady to je vidět, že ještě pár textilek to bude chtít. Takže já nechám 20. A... Tady dám 5. Tady dám 5. A ještě tady postavíme teda trochu skla. Ale kde? V Kyushu bychom mohli. Takhle. A v Shugoku taky. Shugoku. A tady pár food industries by někde chtělo. Chci stavět teďka i tam, kde to není úplně obvyklý, protože to jsou provincie, které teďka mají ten market access, mají tu infrastrukturu. A mě soustředit to všechno jenom do Kansai, Kanta a tady jako do toho středu si myslím, že nemá úplně smysl. Pořád ale chybí ryby, to je úplně jako masakr, kolik my potřebujeme ryb, jo. Zajímavé. Ale to by se dalo udělat tady. A tady tak. A to je asi zatím jako základ nějaký všechno. Vidíte, že ta cena se pohybuje od, já nevím, 4 tady do nějakých 20%, což není tak strašný. Když se pak podíváte vlastně na ten životní standard, tu životní úroveň těch lidí, tak na ty základní potřeby je super, že oni neplatí moc peněz. To znamená, že služby jsou pro ně extrémně levný, likér je pro ně drahý, prostě chlast je strašně levný. Na ten základní, že jo, to obilí, tak taky neutrácí zase tolik. A možná tak jediný dřevo, co tady vidím, tak je možná takový trošku problém. Ale jinak ty lidi tolik toho neplatí. A to, že je potom drahé, já nevím, opium, luxusní nábytek a podobné věci, to není něco, co by mě vadilo. Samozřejmě pro ty další sociální vrstvy, tak je ta priorita zase trošku někde jinde, takže tady vidíte, ta střední vrstva platí víc za luxusní oblečení, ale to taky není zase nějak extrémní výdaj. Důležitý je, že ty základní potřeby těch lidí jsou pokrytý, to znamená, že i tady ta nejvyšší vrstva té společnosti tak zase jenom za luxusní věci platí víc, což je v zásadě ale nějak moc netrápí, protože ty dvě hlavní třeba nebo tři ty hlavní věci nebo požadavky tak mají pokrytý. Což je pro mě naprosto úplně ojedinělej a výjimečná situace. A je super, že na základě toho máme lidi spokojený a vyděláváme dost peněz. Takže to je něco, co jsem tady chtěl takhle zdůraznit. Mně se mezi tím dodělávají ještě nějaký tady věci. To je v pohodě. A exploziv teda jsem tam dal, že jo. Jo, chemičky jsem tam teda dal nějaký. Takže jsme v pohodě a... Asi se zaměřit trošičku ještě víc na tu military. Důležitý bude dodělat opravdu ty lodě, tak aby se na nás nemohly troufnout i ty větší země, co se týče toho námořnictva, že jo. A šli bychom potom zase jako dál tou cestou té industrializace, takže super. Příště se podíváme teda do toho žurnálu, si myslím, tady jsou nějaký decisions, takže... Tady asi bude chtít ještě něco možná splnit, to uvidíme. Podíváme se na to každopádně, ale v příštím dílu. Já jsem bohužel se obávám, že ta hra nás vrátila o docela dost let zpátky, takže se za to i já trochu omlouvám, že jsem nebyl schopný to zachytit, řekněme, včas. A byl jsem vlastně takhle donucený, si myslím, několik let odehrát v podstatě znovu. A nebo je dost možný, že tím, jak se to opečovalo ta hra, tak se některé věci jako změnily, smazaly se technologie nějaký, nevím, přiznám se, že fakt netuším, pokud máte nějakou představu vy, nebo pokud víte, jak se to vlastně stalo, tak budu rád, když mi to napíšete dolů do komentářů, protože já si fakt nejsem v tuhle tu chvíli vůbec jistý, jak se to stalo. Každopádně jsem si jistý jednou věcí, a to je, že jsem se rozhodl takhle o těch svácích trošičku zpomalit,
a myslím si, že to brutální tempo, který jsem nasadil posledního cca čtvrt roku, tak nebudu asi schopný úplně udržet, což doufám chápete, ale budu se samozřejmě snažit ty každý zhruba 4 dny, že jo, přinést Europu Universalis i Victorie. Co se týče Diabla, tak v tuhle chvíli nevím, ale chci, aby jsme do toho nového roku šli trošičku s čerstvou energií, tak abych byl schopnej třeba ukázat sem tam i nějakou jinou hru, i když by to byly třeba jenom 2 videa. Jo, jako představení nějaký nový hry nebo něco takového, protože samozřejmě s novým rokem přijde na trh zase spousta nových her a určitě tady budou některý, který bych rád ukázal, včetně těch, který jsem chtěl ukázat na tomhle kanálu i v minulosti, takže bych to chtěl taky nějak jako víc namixovat, ale samozřejmě priorita dál bude pro mě Europa Universalis, teďka Victoria 3, dokud je to žhavý železo a samozřejmě Diablo, dokud mě baví, protože za půl roku se dočkáme Diabla 4, takže to je asi tak, bych to jako shrnul. Já jsem rád, že to nakonec vyšlo, ukázali jsme si tady na tom vojenství zase další novou věc, která je pojatá trošičku jako zásadně jinak, bych řekl, oproti Europě Universalis, nebo možná i Hearts of Iron, i když tam řekněme, že ten princip, že jo, těch front funguje taky, i když tam už o dost, jako bych řekl, jinak. Takže by mě zajímal i vlastně váš názor, jakým způsobem tohleto jste zavnímali, jak se vám to líbí a případně co byste chtěli vidět do budoucna, protože pomaličku, ale jistě, že se blížíme ke konci, máme 26 let. Já jsem teda dneska odehrál, že jo, nějakých, nevím, 8 let, něco takového, takže ještě to takový 4-5 dílů bude, tak uvidíme, jak to bude probíhat všechno. Tak já vám děkuji za pozornost, děkuji za všechny ty příznivý a zajímavý komentáře, který jste doposud za posledních pár týdnů posílali, doufám, že v tom budete pokračovat. Já doufám, že jste si užili příjemný čas strávený s rodinou, případně se svýma dalšíma blízkýma o Vánocích, doufám, že odstartujete ten nový rok radši v poklidu a hlavně ve zdraví, tak aby to zůstalo i ten další rok a budu se na vás těšit u dalšího dílu Victoria 3. Tak se mějte hezky a někdy zase na viděnou. Čau.